Tak je to přesně tak, jak jsem říkal. Jsem prostě jenom trubka slepá. Tamhle ty dvířka se nám krásně otevřou. Nevím, co tady teďka dělal, to jenom tamhle ty dvířka se nám krásně otevřou. Já jsem si to prostě nevšiml, ale to je jedno. Ale jsem zase rád, že jsem si aspoň všiml tady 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 skrýže, kde je pancířisko a tam nahoře se mi ale hodně dobře hodí. Jo, jen teďka nějak dobře to zvládnout. Vybombit, aniž by oni vybombili mě. Takže si toho ne, klobus račkins. Tak, a výborně. Takhle přesně krásně eliminovat ještě tady ty ducháčiska, aniž by mě moc ubrali. Tak. A rychle půjdem do těch dveří, dokud mám pancířisko, ačkoliv, no, mi moc dlouho nevydrží. Globus račkins. Nech mě žít. Tak. Ježíš, ty jdi do prdele, ale. No, dobrý. No. Jako pěkný, ale... Za 4 životama, moc tam fakt ne. A tam to je co zas? To je... Tam jsme ještě nebyli, že tam je klíček, ne? Není. No co tady, tady není něco tajného? Jako šiklo by se tady něco. Tak nějaký oltář zas se otevřel, nebo co si? Second altar, že už oltář. Ježíš, zas ještě vy do toho. Běžte pryč, běžte radši... Nevím kam. Běžte otravovat radši někoho, kdo vás má rád třeba. Což by teda nebylo otravování, no. To už by byla dobrá chvíle. Ovšem nevím, kdo by vás měl rád, samozřejmě. To musí být asi úplně světej. Vykud je ten Rypomír. Tak pojď. Tady pro té dobrutku. Trošku výbušnou. Ale ty máš takovýhle extrémní věci rád, takže pojď. Rypo. No, bum. Vedle, no výborně, no. Ježiš, zas sem nemusíš líst. Tak jo, hele, 4 životy, postup je náš. Vzali jsme i horší věci, a lot teda ne, safe chceme, takhle, přesně tak. Vzali jsme i horší věci, takže... Tyhle ty 4 životy snad zvládnu taky. Tady z toho něco vyskáče. Nebo tam ten nás klíž třeba. Uvítal bych nějakou ten skrýž, kdyby se objevovaly životy. Naskytli, spíš. Než objevili! Co tady dělá ten cekerník? Co tady děláš? Ty vypadni, běž pryč, běž, odejdi. Modejdu já, no, spíš. Co tam dělá? On vyleze z, taky z nějakého toho, ne? Ne, on tam byl, ale s ním, koukám, chlapec. Zas prováděli nějaké hrátky. A tam máme, koukám, tam máme nábojnice do toho lesom pálku, to by se hodně šiklo. Tak si zkusím udělat kolečko. Takhle nějaký. No, to jsem přesně čekal, že neudělá. Že mě neobejde. Neskříží mi cestu. Ale on to udělal. Tak zkusím si dát takhle kolečko krásně proběhnout se tady. No ale tam nechoď. Tyhle stejně. A nebo tam prostě nahulovat a půjdu prostě, no. Což dopadne neúspěchem hnedka, to je jasný. Tak pojď, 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 pojď,
Pojdi, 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 a je to naše, je to naše, je to naše, pokud tam teda ještě ovšem nic nebude čekat, je to naše, je to naše, je to naše, jo, životy, teda náboje, životy ne, náboje. A kam se ztratili ty šuliny? A to tady uložím. A. Dobrý. Jsem možná mohl vybomit tuto brokovnicí. Protože už moc nemají životu, no. Tak pohodis. Že tady ukládat nebudu, radši se tady projdu nejdřív. Teď to teda bych měl otestovat, ne? No, jaký by to občas mohl střílet. Ale to je asi šumák, tam se tak nic nebude. Tak tohle už je moc. Globus sračka a zase ty blbci blbí. Pojď sám ke mně. To prostě nelze. Jak tohle mám udělat? Se si ten pancířísko měl spíš nechat na ně. Na tyhle ty jantaři. A to je ten dobrý nápad, jo, k sakru. Jenže já se obávám, že jsem si to uložení přeložil. No, to asi určitě. Na 54, to je ono. Jo, dámy a páni, umám se tohle, že to tady ještě opakují, ale... No jo, a to zase tam to nahoře nedám, že jo. Ale to tady zrychlím a uvidíme, něco se tady zkusím z toho vykutit. Musím to prostě nějak dát. Dámy a páni, tohle přesně, potřeboval jsem takhle přesně udělat. Přesně takhle. Jsem z toho celkem uděšen. Vyděšen, ale takhle jsem to přesně nějak potřeboval, ovšem. Možná už to nikdo nebude, protože jsem solidně bez nábojnic. To je fakt nějaký oltář. A to teďka tady uložím. Jako doufám, že už se to podaří. Ojojojojojojo. Ještě třetí oltář. Tak rozdaná osobnost, no ty se čeká můj nejmenší problém. Ačkoliv taky může zavařit, to víme. Takhle nic není, jo. To bych... Ty řekl, že tady v té knihovně bude něco prostě. Ale ono prostě ne, to asi tak má vypadat, no. Ono to aspoň tak vypadá jako tím dobře, aspoň zajímavě, no. Tam byl rytíř, anebo... Ty vole, mi to pěkně dohonilo. Globus račkins. Zdál, že tam právě někdo z nich byl. Byl to rytířisko, ale Globus račkins tam taky je. U toho třetího oltáře. Strážce oltářů. Tak dobrý, super. Ježíš, pojď sem ke mně, vy zas, běž si běžte někam pryč prostě. Stejně jako ducháčiska, běžte někam do prdele a budeme všichni šťastní. No, dobrý, dobrý. Ukládám to tady, ale Globus Račkin s brokovnicí moc nevypnu. Nebo jako vypnu, ale... Bude to ne asi úplně úspěšné vždy.
I když možná. Ne. Nevadí. Aspoň jsme to vyzkoušeli, tak pojď. Musím fakt brzo uniknout. Aby fakt narazila ta koule vždy. Žádný zdržování, hlavně musím s tím vyplout dřív, než ona dojde sem. Tady budu pak v řití. No, ona se vypla sama. Výborně, já to teďka zase znovu uložím. A jsem zvědav, jestli se něco objeví. A konečně máme taky už klíč, jako výborně. Tady máme rozvedenou osobnost, dobře. 89, no. Já to ještě takhle vypnu. Ještě takhle vypnu a aspoň jsem si... Jo, tam jsou dvě dokonce. Se zase něco objevilo. Máme zpátky v cestě, nebo ve výpravě, pokračovat, no co tam bylo napsané. Ježíši, teď mi zrovna dojdu na... No tak počkej. Počkej. Vy ještě uvidíte. Začet toho Gangsters. Jak by řekl J-Dog, začet toho J-Dog, že jo? Jsem trošku si od něj vypůjčil, tak promiň J-Dogu, když si to vidíš. Co se? Ojej, tak to je nějaký pan schodník, nějaký ducháček ve schůdkách, nebo co si. Ale tamhle koukám, máme tajnou skrýž, to jsme si mohli všimnout, to tlačítka, že? A máme tady elektrický šok, jsem si teďka povšimnul. My jsme vlastně měli ale i předtím, takže nic, beru to zpět. A jako je to fakt zajímavá, jo, úroveň, to ne, že ne. A k čemu to slouží? Nevím, jestli tady co otevřelo, jestli tady něco. Jo? Jaký štít? Skinfold shield? A to je... Ripomír? A to je ten štít? Čeho mi je? Můžu to vyzkoušet na něm? Mě tím ubírá furt, tak... Tak čemu, no, nevím. Nechápu teda, k čemu zrovna ten štít je, ale to je jedno. Že se tam vrátím zpět. A prozhlednu se tam, takže máme dvě, jo, z pěti, no. To je celkem slabý. A teď zkusím ještě něco najít, tady něco ještě bude, že jo. Tamhle to střela, tamhle by něco mohlo být. Není. Tamhle by něco mohlo být v heretikových obrazech, nebo spíš v sklech není. Jaký nic není, tady taky nic není. Tak nic. Ale snaha byla, to se cení, to se oceňuje. A jo, teď to teda tadyhle. Tak jo, ale. Jo, to je vlastně tady to tlačítko. Dobře, takže teďka potřebuju... Jo, počkej, takže potřebuju jít sem to. A potřebuju jít vlastně do... Já jsem ten klíč nevzal, no tam byl tam ten klíč. Byl, ne? Mně se zdá, že jsem tam viděl klíč, protože jsem to taky říkal, že jo. Takže jsem ten klíč ani nevzal, že jo, pokud tam teda... Ne, není. Ale tady byl takhle klíč, ne, se mi zdálo. Tak se mi to asi fakt jenom zdálo, no. No dobrý, no. Tak já teda půjdu sem se podívat a uvidíme, no, když tady byl repoint, tak se teda k sem musím jít. A tam jsou nábojnice a taky duchoňové. Jdu samozřejmě pro ty nábojnice nejdřív. Mě tady vyzbrojili, to vám děkuju. Jste konečně štědří, taky aspoň chvilku. No budu samozřejmě plácat radši brokovnicáře, protože... Samou pálku nechci moc. Plácat. Tak, výborně. To bylo slušivý, teďka to každopádně uložím. Milé rád, na tohleto třeba. A furt jsem teďka sešel tady duchovně zase dalšího. Ještě nikde. No nepotřebuji ho úplně znovu najít, takže... No, to víš, že tam nikde je. Jo, tamhle, na schudkách zase. Zase nějaký schudkovej duchoň. Ačkoliv tam se tam přímo byl ve schudkách, je ten je takovej na schudkách. Jsou takový nějaký postižení chlapci, ty jsou dole, se skrývají. Tak, co bude teďka tady? Oh, je.
Jsem na to měl možná skoro i zvykat, čo? Že mi to, jsem se vůbec vlastně ptal, ty vole, naivně. Prostě duchoňové a pojď sem ke mně, to teďka tady vládne zase. V této úrovni. Poslední nebo předposlední, nebo nevím. Se už brzy snad dozvíme, jestli to je poslední volení. No když ono ještě jich máme před sebou celkem dost, no. Tohle bude hodně částí z toho. Je, je. Tady jinak lítá. Tak pojď duchoní, pojď si zas. Tak duchoňové, promiň, viď. Já to nechci plácat, jo, k sakru. Samopádek budu potřebovat určitě zas tady. Ani nevím, kam mám jít klo mě. Asi tamhle se to otevřelo. Zkusíme to tam proběhnout, uvidím. No, to víš, že jo. Ježiši, to jste se zase zesrali, ne? Kolik vás tady je? Kam to zase jdu do záhuby? A proč jdu sem vůbec? Tam byl nějaký ten. Takový ten zvuk, ale tam pěkně po sebe jdou, tak to je dobrá válka, tam je ještě gloom, jo. Byl takový hvězdný války trošku tamhle nahoře. Tak jsem to nějak pořešil. Se skočením do vody. Co taky myslí vážně, chlapci? A jich je teda dost, já tam nechci jít. Tohle jsem ještě neotevřelo. Není tady něco náhle, nějaký tlačítko? Asi ne, ale ti pojď se ke mně, jsou tady blízko strašně. No, víc než blízko. Nevím, páni, tohle šílenost si nechám asi na jindy. Protože tady to je ultra šílený. Taky mě zajímalo, jestli tady nahoru nebyl nikde nějaká skrytá úroveň, tyjo. Jestli jsem třeba ani nepřišel, Člověk, jestli by byla takhle těžká jako tady to, tak není o co stát. Dobrý, já se takhle nechám, no. Nechám to na příště, jako... Teda... Bude to teda silný odvárek ještě, no. Bude to ještě zajímavý, hodně zajímavý. Jako už mi zase tak nezbývá tolik, jo, ale i tak. Dobrý, ale že doufám, že se tady ty části líbily. Mluví, měl nic celkem dosti experimentů, vracení se zpátky, opakování, ale... No jo, je to prostě těžší, no, dost víc těžší než předtím. Je to noční můra, zdá se, že to je poslední, možná předposlední ta úroveň, takže... Musíme nějaký těžší odpor očekávat, no. Doufám, že to zvládneme, no. Nicméně můžete dát palec nahoru, můžete se podívat na minulé části, můžete dát nějaký komentářek pěkný, slušivej, můžete dát odbírek, samozřejmě, zda jste ještě nedali. A já se vás těším u další části, která bude asi ještě hodně, ale hodně dlouhá a ještě hodně nabitá. Dobrý, čus.